A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal prvního hosta, kterým je paní Anife Vyskočilová. Dobrý večer, Anife. Dobrý večer. Já bych se rovnou rychtujete na kamery, jak aby se vypadala dobře, tak ano. Si to udělejte, až budete moc, tak mě řekněte. No, já to nemůžu dělat sama. No, takhle. No, na to potřebuji někoho, ale ten není tady. Já bych to nemohl být. No, tak já jsem věrná manželka. Aha. Je to v pořádku? Ano, už jo, už můžeme začít. Tak, dobrý, já tak jdu se, s dovolením, tak. Anife, já jsem se chtěl zeptat, tak váš pan manžel je můj přítel a kolega Ivan Vyskočil, herec. Ale vy nejste českýho původu, že jo? No, vypadám jako Češka. Jo. Opravdu vypadám jako Češka. Já jsem si vždycky totiž přála být Českou. A jo. Vždycky jsem si říkala, dám si takový klasický jméno český, Radka nebo Katka. No. A oni mi to nepovolili, tak v pasu napsali Anife Ismet Hasan Vyskočilová. A ještě Ova. Anife? Ismet Hasan, to jsem Smet já. Hasan. Ismet. Ismet Hasan. Ano. Ale Vyskočilová mi nenapsali to Ova a napsali, že jsem prý Vyskočil. No to se už dneska nepřeklápí, no. A proč neklápí to? No to máte pro celou Evropu tohle jméno, Vyskočil. No, to je Vyskočilová, tomu rozumí jenom Češi. Jo? Ještě je tam problém s tím čo. Měla jste si dát Vyskočil. Ne, to ne, já jsem Vyskočil. Mimochodem, když to je francouzsky napsané, prej tam je Vyskočil. Mě už v televizi říkají, smlouva mi udělají. Na Anife Ismet Hasan, že jsem prej nějaký chafan. A pak říkají jako Vyskočilová, jako paní Uchilová. Já je už mám z toho takový bínec, co tady máte bordel v těch jménech, všude. Jo, a u vás doma ale jinak klid koukám. Já si myslím, že jo, jako. Ne, tichoučko a klídek asi, ne? Na, jako vždycky, u nás vždycky bylo největší klid doma, prostě naše sousedi jsou strašně trpělivý národ. Jo, jako. Tam bydlí pořád někdo vedle vás? No zatím nemáme úplně přímý sousedy, ale nemá. Nějaký tam možná jsou. Možná nebudete mít dlouho. No, ne, nebudeme. Oni si postavili takovou velkou matiční zed, totiž naše sousedy mají 2,5metrový zed. Oni ještě nemají baráka, ale už zed mají tam postavenou. A to myslíte, že je kvůli vám jako odučovací nějaká bariéra nebo něco? Ne, náš soused má moc hezkou manželku, tak nechci ji ukazovat. Jo, on se takhle bojí. Jo. Ano, ano, chudák, jo. Já říkám, manželovi, jak mě schová, tak jo, on furt mě předvádí všude, že jo. Protože říká, ty dobře vyděláváš. Říká manžel, jo. Že ho pozdravuju, no. Ivane, prejte zdraví. No, ale řekněte mi, tak vy jste se narodila v Bulharsku vlastně, ale ano. V té oblasti, kde žijou vlastně, kde žije turecká menšina, že ano. Tam totiž, já to řeknu. Řekněte to vy. Všechny, abyste to věděli. Dobře. Já se tady, když tak budu něco chvíli dělat, aby to vyprávěl. Tady mám nevyřízenou poštu od rána, tak si to... Týdně, ale já vám řeknu události u nás. Před 500, jako 500 let byla osmanská říše. Takhle čerstvý, až to bude. Ono totiž 500 let... Netleskejte, ona to chce říct hodně, tak aby jsme se nebyli. Osmanská říše byla v Bulharsku. Takhle až to vezmeme. Ano. A tam totiž moje předky, dědkovci a babkovci řezali ty hlavy a tam zůstali totiž ano, v Bulharsku. Se malinko motá hlava taky. Já zatím nemám ještě nic, ale taky se mi motá hlava. Napít? Ne, prosím vás, radši, aby mi bylo sucho, než aby bylo vlhko. Ne, pravda. To by bylo potom horší. Ono to. No takže já jsem ten semeno, co zůstalo ve v tom Bulharsku. To turecké semeno. Takže já jsem menšina. A jsem tady ve České republice taky menšina. Ono ještě není 10, čili to taky můžou koukat děti, tak musíte velmi něžně ty věci popisovat, a jenom aby se vám nepřihodilo něco. Ale počkejte, menšina to neznamená, jako že jsem menšina, ne, jako že jsem vyteplená. Menšina dětem nevadí, hele. Ano, tak. Ani taky. Většina, ne? Ano. Takhle, tak menšina většině dětem nevadí, ale tam, kdybyste chtěla nějak dál popisovat, jak jste vlastně zůstali jako ta turecká menšina. A on je to tam chtěl dědeček zůstat, protože se zamiloval do nějaké Bulharky a pak zůstal tam, že jo? A pak maminka musela se tam taky porodit a takhle jsme zůstali. Dobře, a co kdybychom teďko přeskočili z té osmanské říše někam na Florence, nebo kam jste přijela? No ano, jo? Já totiž původně jsem jela do Německa. Aha. Jo, co bych, já Česká republika, co bych tady dělala? No bodej, co tady, no. Já jediný věc věděla Václav Klaus, Václav Havel a teďka vlastně Kraus. No to ještě neumíte dobře, jak je vidět, to nevadí. No a čili byste jela do Německa? No autobus zastavila, říkal 15 minut na čurání, že prý mají lidi. To je na cokoliv, jako ne?
Já nevím, já jsem to nepochopila, tak jsem vystoupila z důvodu, že jsem muž ve Německu, tak jsem říkala, než si mě vyzvednu, tak já se tady projdu, že sama ženská Turkyně procházet se po městě, to nejde, že jo. Procházela, když už jsem volala, říkám, prosím vás, už jsem ve Německu, tak když si mě vyzvednete, oni říkají, autobus ani teď ještě není v Německu a ty ještě tady taky nejseš. Já říkám, jsem tady. A co tam je napsáno prej? No Kotva. A oni říkali, ty nejsi ve Německu, ty jsi ve České republice. No tak. Mě znali Kotvu Němci, jo? No ne, ten můj bývalý to znal, kde je Kotva, no protože tady. Čili vy jste jela za nějakým svým přítelem? Za svým přítelem, no tak až moc. A vystoupila jste si tady vlastně na cigaretu nebo na čurání? Ne, na cigaretu, neříkejte, manžel by mě zabil, já neprokuržuju, prosím vás. Aha. Dobře, no ale vy jste tady vystoupila na tu přestávku a tím to skončilo ta cesta vaše. A skončila moje cesta, protože ten můj bývalý říkal, prosím tě, tak si vezmeš teďka taxík, půjdeš do hotelu, ubytuje se a já za týden přijdu a si tě vyzvednu. Jenomže já za týden už jsem nechtěla zpátky, protože mě se tady strašně moc líbilo. Naučila jsem se česky, čítá to věc, ahoj. A jak se máš? To ten týden, jo? No ano. No, ale tak kam jste šla teda z té Florence? Nebo kde no nikam do hotelu, já jsem se tam zadržela, majka mu stará. Do hotelu, do Hilton, kde byl atrium. Jo, a tam se vám tak zalíbilo teda? No tak hotel by se mi zalíbilo, kdybych vydělávala trošku jinak, tak by se mi zalíbilo ještě více. No ne, že jste říkala, že se vám zalíbilo v té České republice, takže už jste po týdnu nechtěla. No protože jsem viděla takový pěkný velký samce. Vy jste tady takový velký chlapí, jo? Ne jako Turce, 50 z ruce nahoru, takhle. Jste tady viděla? Jo. Viděla. A co to tam bylo za soustředění v tom hotelu teda nebo? Ale já žádné soustředění jsem neměla. Ale že tam byli sami velký samci, říkáte? No, protože tam byli ty bodyguardi, jo. Já jsem říkala, že to jsou tak Češi vypadají. Oni totiž půlku byli nějaký takový velký a hlídali tam a portál. Vy jste si myslela, že takhle vypadají běžně Češi? Jako mimochodem, jak když jsem přišla do České republice, taky jsem poprvé potkala CV, jak vypadá opravdický CV. Víte? CV? Co no to je? Ano. No CV tam, kde jdete na čurání, že jo? WC. Ano. Ano. CV. CV. Celkové vymočení. Proč celkové vymočení? No WC my říkáme. Ano, mě to taky říkám. A vy říkáte CV. A to je jedno, ne? Furt ty písmena tam jsou napsané. No tak třeba je to zkrátka, ne? A může být, no. No. Tak jsem viděla takovou tu, když jsem přišla. No ne, OSN by mohlo být nos takhle podle toho vašeho. Zas takovéhle čurbe tam dělat nemůžete, víte? Ale mimochodem, no to já nebudu říkat. No, to ne. To ne. A co? A, prosím vás, teďka nic nebudete říkat. Dobře. A jestli mi to uříznete, pak zabiju kameramana. Prosím vás, já zdravím Zdenku. No to tady nebude, ale... Počkej, Zdenku a Zuzanku Zedničkovi. Jo. Já vím, proč to říkám. Dobře, no to mi ne, ale vy asi jo. Já ale no. Dobře, takže jste byla v tom Hiltonu a pak jste šla kam z toho hotelu? Pak jsem čekala na toho bývalého, pak on přišel, pak mi říkal, pojď půjdeme do Německa. Já jsem řekla, že nepůjdu do Německa, že zůstanu ve České republice. Pak mi koupil tady, ne koupil, kecám, pronajal byt, tak jsem si že tady zůstala. Pak on říkal, je, ty umíš mluvit dobře bulharsky, tak mluvíš turecky, tak já budeme prodávat sklo. Tak jsme kupovali sklo a porcelán, tak se to vyváželo do Německa, tak jsme dělali Expo Impo v České republice a já jsem tady zůstala. Pak on furt někam vypadnul a já jsem furt zavřena byla tady a pak jsem potkala náhodou syna mýho manžela, který byl náš soused a říkal, můj táta se chce oběsit a on totiž Ivan tehdy se rozváděl a chtěl se oběsit na nějakém sklilém stromě a on říkal, prosím tě, tatínek, než se oběsit, musí se s tebou seznámit, protože ty dobře vážíš, uklízíš, pereš a ještě k tomu se směješ a já jsem se seznámila se statínkem a teď toho samce mám až do konce života, tak prosím vás. Já jsem Teď mě napadlo, jste někdy tichoučko taky? Ano, když spím. Vy spíte, jo? Kolik hodin spíte denně tak? Prosím vás, já chodím spát v 10 a stávám v 10, protože vlastně manžel nechce kupovat drahý krémy prej, protože to je moc peněz. A já jsem řekla, tak když je to moc peněz, tak to znamená, že musím spát, abych byla vyšší takhle pod. Aha, čili vyšetříte na kosmetice tím dlouhým spánkem. No ano, co bych dělala, já nemám miminko, tak spím do 10 večer. A ráno, ne večer, ráno. No, no tak já myslím, že to je příjemné 10 hodin pro manžela, ne? No ne, pro manžela to není, on už je dávno, on totiž jak je starší, tak už nemůže spát, že jo? No a Ivan je o kolik starší? O 28 let. O 28 let. 28, říkal jsem správně, ano. Jo. On je ročník 46 a já jsem ročník 74. A co byste mi takhle poradila, kdybych já měl takhle mladší partnerku, taky jako jste vy? Tak co by mohl být takový malinký nedostatek třeba? Neberte který, si. Měl vyvodat, neberte si. Vyvarovat, jako vyvarovat mladou manželku? Ne, vyvarovat mladou manželku ne, ale co bych, jaký chyby tak hrozí u staršího chlapa, když má mladou manželku třeba malinkou mluvnou?
Malinko. No, u staršieho chlapa totiž tá chyba je taková, že vlastne pak s časem on začína radiť ako... On vypadá ako moje tchyne, totiž môj manžel. Ráno sa probudím. Miločíka, kde si dala brejle? A ja říkam, pro jaký brejle? To sú tvoje slepecké brejle, ne moje. Tak jo. Si je najdi ty sám. Proč si nevypnula topení? A proč tá žárovka svíti? Zavřela si dverže. Ono to potom, kde si vezmete staršieho manžela, tak vlastne tým pádem si vezmete eventuálne svoji tchyni vlastne za manželku. Takže vlastne neberte... No to dělá jenom Ivan tohle asi, ne? To není pravda. Všichni chlapi chodí na stejný letný tábor. Tento nůž řeže, tento ruš neřeže. To nebudeš používat, to jo. Proč si nevzala svetr? A dala si do polivky bujon? No, ale inak ho máte ráda, ne? No, tak ráda, ráda. Nemiluju ho, ale mám ho ráda, to je pravda. Ale na rozdiel od ní, on mě miluje, ale nemá mě rád, prej. No. Čili vy ho nemilujete, ale máte ho ráda. Mám ho ráda, protože vlastně je to takový sečtelej pán, chytrej, učí mě. Já vždycky říkám, když můj manžel umře, tak vždycky řeknu, tohle to mě naučil můj muž, protože biologicky správně by měl on odejít vlastně se z domova dříve, že jo? Ano, určitě. Ale on mi říká, že prej, když já prej neumřu přirozená smrt, prej mě zabije. Říká. Ano. A říká, a já... Máte hezký ten vztah, koukám. Jenomže je to pravda, že manžel má hezký vztah ke mně, protože říkal, jak když tě zabiju, já tě nedám, aby udělali ze tebe popel, ani nedám tě na nějakou tu díru, já tě zakopu u nás na zahradě. To je velkoryse, jo. Nechám ti koukat zadek a tam si budu parkovat kolo. No tak ono se dá říct, až váš manžel biologicky odejde, vy budete mít život před sebou, že jo? Taky takhle počítám, že jo? Takže vlastně do budoucna, kdyby nějaký samec se hlasil, víte, u mě hnedka o zelená, prosím vás. A oni, já nevím, jestli vás to, jestli to je třeba jenom jazykový nedostatek, taky se dá říkat muž. Muž? Muž. Ale já nevím, ale já... Manžel. Že říkáte pořád samec jenom. No, protože můj manžel je samec. Je samec, jo. On je na věky věku, stále bude stát, prosím. A rozlišujete vás. Mezi mužem a samcem? Rozlišuju, všechny jo. Muže správně jsou samci. A pak jsou takový ňomové, a pak jsou takový ti, kteří mají přestřihnutý křidla a oni jsou úplně debili, že jo. Jo, jo. To je pěkný, jo. Teď mám úplně strach se zeptat, kam byste mě zařadila. Ne. U vás není ten výběr nějak lákavý, teda. Ne, ne, ne. Jedna, já si vás strašně obdivuju, ne, protože jste tady, kdybyste se mi nelíbil, tak vám to řeknu, že se mi nelíbíte, ale já vlastně miluju tu vaši filozofii, nebudu vám ji říkat, tady vám dělat nějaký komplimenty, aby vás všechny ještě víc milovali, než mě, ale já vás obdivuju kvůli vaše myšlení. Aha, jo? No ale kdybych takhle měl se zařadit, tak bych byl třeba myslící přistřihnutý křídlo? Ne, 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 žádný křídlo byste nebyl, ne, vy jste opravdu pořádně samec. Jo, tak je to dobrý. To se mi ulevilo. No a Anife, co vy teď děláte? Teď v tuto chvíli stojím a povídám s váma. Ne, to vím. Ale... Nestojíte, teď sedíte. Jste si nevšimla možná. No, já to... Hačáme. Hačáme. Tak já teďka hačám a jinak normálně dělám tancování a mimochodem mě, protože furt takhle házím ze pánvy, tak mi vylezly 3 plotny. Takže vlastně v tuto chvíli, před chvilku jsem byla na kapačkách a mám ty plotny někde ve háje a takže mi budou dělat operaci na to, ale tak potom budu vyměněna, to budu jako auta na velký technický dům. Ano, ano. Jo? Jsem se chtěl zeptat ohledně toho orientálního tance. Čím on se liší od těch našich normálních tanců, co tancujeme my? Vím, máte valčíka, polčíka. Raz, dva, tři, raz, polku, dva, tři. Polku, ne polčíka. Polku. Ale tak, raz, dva, tři, raz, dva, tři. No, nemáme dobře. Takový raz, dva, tři. No, já například máte? Můžu být úplně nemá, můžu to předvést, jestli no. Takhle je to základní pozice, prosím vás. Takže já nebudu vůbec mluvit a pochopíte, co chci. No, vlastně já vám to řeknu radši. Takhle otevřu svůj lotosový květ. Takhle je zavřený, takhle je otevřený, takhle možná mu to roztáhnu. A nebo pod sem brouku, ty jdi do háje brouku. Chceš moje prsa, jsou malinký, jsou velký, prosím vás. Jo, házíš mu bokem, otevřeš mu oko, nic neřeknu, všechno vykecám. Tam mluvíte, Anife? To si jako říkáte pomůcky pro ten tanec? No já to říkám ve mozku, ale tenhle ten tam, co kouká na mě, ten vůbec neví, co já mluvím a on si myslí chodák, že já tancu a dělám. Si myslí různý věci, no. Jo.
další věci, ono to totiž pak se dělají osmičky, to znamená, že si postavíte základní pozice takhle, jo. Kdyby se měl ve zadečku tušku, máte pocit. A jo, to je ale hrozný pocit. To je ale jenom představa, prosím vás, já vím, že to je hrozná představa. A pak točíte z pánvy a děláte nulu, nulu a pospátku a pak děláte ty pětky a teďka nebudu kroutit, protože já chci být celá, prosím vás. Jo, a pak děláte, vemu klobouk vzdušnej, dám ho na hlavě, otočím ten klobouk, sundám ten klobouk, vyhodím ten klobouk, vemu si košiček, dám do toho kytku, vemu svičku, svouknu svičku. A prostě to je takový blbosti, prostě vyprávím plno. A to se vlastně vypráví všechno tím tancem? No jo, s tancem, to je tak. Všechno dá říct tancem. Ale protože teď vám to chci vysvětlit. A to je princip toho orientálního tance? No, já poprvé to vysvětlím holkám, co myslím, a oni potom se naučí to tancovat. Příklad, to strašně moc zabere ženám, který já učím. Teď můžu to taky ukázat ještě jednou? Tak počkejte. Já vám to předvedu poprvé, jo? Bismillah. Nic. Teď. Žena přijde domů. Ten její manžel řekne, kde jsi byla celou noc, prosím tě? Ty peníze, co byly v té krabičce, už tam nejsou. Kde jsou ty prachy? A ta žena udělá, jakože má takový ten šátek přes hlavu, udělá. Ahoj, miláčku, já jsem doma, pozdraví svého milovaného. Ten řekne, kde jsou ty prachy, prosím tě? A ona řekne, Ježišmarie, já o tom nic nevím, jenom vím, že ty peníze jsou zfuč, ale já za to nemůžu, blbej seš ty, tak mi zastřel, nebo co? A takhle ty žensky tomu rozumějí. A kdybyste věděli, oni tam berou i kudlí, mačetě a všechno možné, prostě normálně to. Anife Vyskočilová.